Dobrý den, máme tady pana Jana Čenského. On je slavný moderátor, herec, ale také tanečník. A já o něm vím, že on hrál v seriálu Od nace v růžové zahradě a neslyšíte, tento seriál mají moc rádi. A já o vás vím, Jene, že jste studoval knihaře. Jak jste se dostal k herectví? Já vás zdravím, zdravím vás i televizní diváky. Děkuji za přivítání, představení, děkuji za ta slůvka slavný a tanečník. Nemyslím si, že bych byl slavným, navíc ještě tanečníkem. Nicméně, já když jsem začínal, tak to bylo docela zvláštní, protože jsem se k divadlu dostal ne z lásky k tálii, ale z lásky ke sportu. Já jsem spíše běhal na závodní dráze, než se učil, takže moje výsledky nebyly skvělé a hledal jsem školu, na které by se moc neučilo. A to byla státní konzervatoř. Tam nebyla matematika, fyzika, chemie, biologie. To byly předměty, se kterými jsem trošku zápolil. Takže jsem se přihlásil na školu, protože jsem si myslel, že tam budu mít spoustu času na trénink. No samozřejmě během prvního ročníku jsem pochopil, že nelze dělat závodní atletiku a divadlo dohromady, takže vyhrálo divadlo a atletiku do dneška dělám pouze z toho, aby se člověk hýbal, protože jediné tělo a nástroj herce je jeho tělíčko, takže podle toho by mělo vypadat. A vy různě hrajete a vystupujete. Když jste začínal, byl jste nervózní? Samozřejmě, já jsem nervózní doteď. S vámi mám podobný rozhovor jako premiéru. Poprvé si povídám s neslyšícími a jsem tomu velmi rád. Děkuju za velmi rychlou tlumočnici i za hezké otázky. A je to dobře, když je člověk nervózní, protože to je známka toho, že se věci váží a že se soustředí na věc. A když hrajete, tak zúčastňujete se spíš konkurzu, anebo vás přímo oslovují režiséři? Tak režiséři už mě většinou znají, takže už jsem se dostal do té výhodné situace, kdy příliš nemusím na konkurzy a když už mě někdo chce obsadit, tak už mě rovnou volá, což je samozřejmě příjemnější, ale konkurzy jsem si prošel, musím to zaklepat na dřevo, že jsem měl štěstí a byl jsem několikrát u konkurzu a pak jsem se dostal do konkurzu na seriál Zkoušky z dospělosti a to bylo moje první účinkování v televizi, no a pak už to spustilo lavinou a už jsem těch konkurzů za sebou moc neměl. V ordinaci hrajete doktora a je tam určitě spousta odborných slovíček. Učil jste se ta slovíčka, nebo učil jste se terminologii, nebo jste to všechno znal, to doktorské prostředí? Já jsem sice vyrůstal v rodině, kdy moje maminka pracovala v medicíně jako zubní laborantka, tak občas ta latina se u nás doma ozvala, dokonce i můj otec studoval ještě v době, kdy byla latina jako povinný předmět, ale samozřejmě odborné názvy jako primář musím říkat tak, jako bych to říkal denně, takže někdy je to poměrně náročné a teď jsem zvědav na tlumočnici, když musíte říct například duodenopankreatektomii podle Longmira. A kdyby chtěl nějaký neslyšící herec hrát v ordinaci, myslíte, že by to bylo možné? Já si myslím, že to je velmi dobrý nápad. Nevím, za moji éru, já jsem tam 3 roky, ale seriál běží už více než 7 let, tak zatím neslyšící u mě v ordinaci nebyl. Ale co není, může být. A jaké máte plány do budoucna teďkon? Jaké mám plány? Já myslím, že chvilku ještě budu ordinovat. Podepsal jsem opět smlouvu na další rok. Pak jezdíme s divadlem a když neprší, tak se velmi rád flákám. Jo, a na festivalu se vám líbí? Je to všechno v pořádku? Přijel jsem sem první den, ale už mám několik ročníků za sebou, tak se na vás moc těším. A těším se, až si zase pokecáme někde v suchu. Já vím, už prší, že se ještě setkáme. Tak to je všechno a děkuji vám za rozhovor. Já děkuji též. Děkuji. A tleskám vám.
A rychle schovat.